Hledáš limitované tenisky a streetwear? Objednej si je z resale storu True to Soul, jednička na trhu v Maďarsku a okolí. Jsme experti a milovníci tenisek, stejně jako ty. Většinu tenisek máme skladem, ty, které nemáme, dokážeme rychle sehnat. Pouze 100% nové a originální produkty, pečlivě zkontrolované kousek po kousku, dvojitě zabalené. Rychlé dodání do Česka i celého zbytku světa. Ať se dobře nosí. True to Soul.